Ahoj děti, na straně nadepsané Ž4 v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení. Pojďme se na ně podívat. Zde budeme procvičovat skládání slov. Kdo je na obrázku? Pták, dobře. Ale jak se jmenuje? Vrána. Na slabiky? Vrána. Já budu pomáhat slabikami. Vrá. Tři písmena. Vy je říkáte. Na. Složili jsme slovo vrána. Pokračujeme. Jsou dvě. Nebo jedna? Uvidíme, jak to půjde. Takže vy jste mě říkali stopy, stopy, sto. Kde mám to? Pi. A teď jsem zvědavý. Výborně, dvě stopy. No, samice od koně. Po slabikách. A teď písmena. K. O. B. I. L. A. Děkuji, pomohli jste mi složit slovo kobyla. No, co dělá ten pes? Plave. Na slabiky? Plave. Pla. Tři písmena. Ve. Výborně, i toto slovo jsme dokázali složit. Jdeme dál. Jsou tam dva. A počkám na písmena, tohle je lehké. I. Pomohli jste mi složit slovo rýče. Slabiky. A teď písmena. A já počkám. Výborně. Mraky. Stačilo jen diktovat. A teďka jsou tady. Výborně, jak vám to jde. Složili jste slovo stoly. A podíváme se ještě na další interaktivní cvičení. Tak, poslouchejte kolegu. Pera. A diktujte. Říkal slovo pera. Ne pero, pera. Výborně, další slovo. Červy. Červy. A i je tady jenom měkké. Další slovo. Jde vám to? Brouci. Tak pozor. Brouci. Rozdělíme na slabiky. Brouci. Brou. A dvojkytička. Ou. Ci. Výborně. Zvládli jsme složit slovo brouci. Nože. Tohle zvládnete, počkám. A už diktujete. To byla rychlost. Složili jsme slovo nože. Ježek. Ja. Ž. E. K. Výborně. Další slovo složené. Živý. Tak.
A nyní jste složili slovo živý. A já si myslím, že jste se zase zdokonalili ve skládání slov.